Chci, abys mi věnovala veškerou pozornost. Chci, abys vnímala jenom můj hlas. Zavři oči. Uvolni se. Stiš svůj dech. Zpomal ho tak, aby si nepozorovala, že dýcháš. Zkus si představit, jak tě vidí ona. Co k tobě cítí? Má tě ráda. Má o tebe starost. Zkus si vybavit nějakou konkrétní vzpomínku.